podpisu memoranda o spolupráci v červnu roku 2019 to bylo jen jedno velké přání. Teď jsme ale mnohem dál. Těžba černého uhlí po 200 letech tady definitivně končí. A proměna pohornické krajiny je skutečností. Je to historický okamžik. Už rok společně s Diamo intenzivně pracujeme na novém využití důlních areálů. Chceme podpořit zaměstnanost na Karvinsku, zvýšit jeho atraktivitu a přilákat se moderní odvětví. Těžbu černého uhlí nahradí zelené technologie. Na bývalém dole Gabriela připravujeme nové centrum pohornické krajiny. Připomeneme zde historii Karvinska, ukážeme i budoucnost jeho transformace. V roce 2025 tady bude atraktivní volnočasový areál přístupný v každou denní i roční dobu. V pohornické krajině je spousta úžasných míst, ale jsou dneska jen těžko dostupná. Lidé v území chtějí trávit čas, jezdit sem na výlety a v budoucnu i do práce. My se snažíme chybějící infrastrukturu obnovit. Zdejší krajina patří znovu lidem, pomalu se sem vracejí. My se ji snažíme ukazovat v různých souvislostech. Pro směr budoucí přeměny území je zájem veřejnosti nesmírně důležitý. Je to náročná a týmová práce. Baví nás to. A o to víc, že je čím dál víc těch, kteří s námi chtějí spolupracovat. Jsou to často nesmírně kreativní lidé, kteří nás učí dívat se na věci zase trochu jinak. A co máme před sebou? Máme připravený zdroje k financování těch hlavních projektů. Ať už je to Gabriela, nebo Lazy a ČSA, všechny projekty chceme mít z velké části hotovy do roku 2026. To je pro nás teď to hlavní. Asi největší výzva je zůstat nohama na zemi. Potřebujeme do přípravy vtáhnout budoucí investory, odborníky na přeměnu podobných lokalit a využít příklady dobré praxe. Chceme vědět, co se jinde nepovedlo a čemu se vyhnout. Nechceme se vzdát ani malých projektů. Než vzniknou ty velké, může se udělat spousta práce. Máme připravené peníze na menší projekty pro všechny, kdo se budou chtít zapojit. Bez vás by mnoho z toho nevzniklo. Děkujeme za vaši přízeň i aktivní spolupráci, kterých si opravdu vážíme. A těšíme se na setkání s vámi v roce 2022.